Co byste měli vědět dřív, než posadíte dítě na odrážedlo? Odrážedla si oblíbili děti i rodiče. Tahle jednostopá vozidla bez šlapek umožňují malým průzkumníkům nácvik koordinace a rovnováhy, potřebnou pro budoucí jízdu na kole. Také ale ulehčují přepravu, zkracují vzdálenosti a hlavně dělají dětem radost. Na co si dát při výběru a používání odrážedel pozor? Podle pediatričky a fyzioterapeutky Edity Proškové je každé dítě jedinečné a vyvíjí se rozdílným tempem. Obecně ale platí, že by dítě mělo nejdříve získat jistotu a stabilitu v chůzi. Teprve po dvou až třech měsících, co samostatně chodí a s přehledem kráčí i v lehkém terénu, přichází čas na odrážedlo. Do té doby by mohlo dojít k porušení zdravých pohybových stereotypů a zbrzdění vývoje chůze. Odrážedlo by tedy mělo především odpovídat velikosti dítěte. Ideální je odrážedlo vyzkoušet přímo ve specializovaném obchodě, kde vám pomohou na míru nastavit výšku sedla i řídítek a to tak, aby dítě sedělo vzpřímeně, mělo mírně pokrčená kolena a obě chodidla celou plochou na zemi. Edita Prošková doporučuje z výběru vynechat odstrkovadla typu plastových tříkolových motorek, která jsou na děti příliš široká a většinou i nízká. Při jízdě na takovémto stroji jdou nohy do vnitřní rotace v kyčlích, která negativně přispívá k xovému postavení kolen, valgózním kotníkům, vbočené paty, či plochonoží. Tříkolá odstrkovadla jsou navíc stabilní a nenutí dítě, na rozdíl od jednostopých odrážedel, balancovat, tedy hledat rovnováhu a zapojovat tak svaly trupu a středu těla. Také pánev se díky svalové pasivitě dostává do podsazení a děti se na nich hrbí. Navíc nastavitelnost plastových odstrkovadel je velice omezená. A co pohlídat při samotné jízdě? Dohlédněte, aby se dítě neodráželo vnitřní hranou chodidla či jenom špičkou. Odraz by měl být vedený klasickým odvalovým mechanismem, podobně jako u chůze, tedy přes patu, pak zevní hranu chodidla a prsty. Chodidla přitom nevybočují ven ani dovnitř, ale jsou v rovnoběžném postavení. Veďte děti k tomu, aby se odrážely nohama střídavě, nikoli oběma nohama naráz. Lépe si tak zachovají tzv. skřížené pohybové vzory a naučí se správné koordinaci. Také děti co nejdříve naučte používat ruční brzdu, aby nezastavovali špičkami. Nejenže by si mohli odřít boty, ale i ublížit, když se jim noha špatně stočí pod sebe. Jaké boty jsou pro jízdu na odrážedle nejvhodnější? Edita Prošková pro jízdu na odrážedle doporučuje obuv s ohebnou podrážkou, která dětem umožní kvalitní odraz. Při němž se do pohybu zapojí celé chodidlo. Špička bot by měla být anatomicky tvarovaná. To znamená, že kopíruje tvar chodidla a ideálně bez dropu. Podpadku, který narušuje přirozené postavení nohy. Bota by měla umožnit dítěti zachovat propriocepci, vnímání pohybu chodidla, aby mohlo dobře reagovat na podněty zvenčí. Jak dlouho nechat dítě jezdit na odrážedle? Podle Edity Proškové děti naštěstí nevydrží dlouho u jedné aktivity. Přirozeně se tak chrání před jednostranou zátěží. Odrážedlo je skvělé zpestření a výbornou pomůckou pro rozvoj rovnovážného aparátu a svalové koordinace. Nicméně pro zdravý vývoj dítěte je nejdůležitější chůze, která by měla v dětských pohybových aktivitách převažovat, a to obzvláště v dnešní sedavé době. Při chůzi se totiž přirozeně protahuje největší flexor kyčle, takzvaný iliopsoas, který díky častému vysedávání bývá u dětí i dospělých zkrácený. Zkrácený iliopsoas pak způsobuje překlopení pánve dopředu a následné prohnutí v bedrech, což vede k celkově vadnému držení těla a promítá se i do postavení nožiček. Dochází k patologickému zapojování trupového svalstva a může vést například až k diastáze, rozestup přímého břišního svalu a dalším zdravotním problémům. Rada od fyzioterapeutky Edity Proškové na závěr: Veďte děti k přirozenému pohybu. je pro ně po všech stránkách nejlepší. Rozvíjí motoriku, kreativitu a posiluje celý pohybový aparát. Rozvíjejte je vše straně a to co nejdéle. Na specializované sporty mají času dost v pozdějším věku. V cílených aktivit je dobrá například lezecká stěna. Atletika nebo sokol. Výborná je i jízda na koni. Koloběžce a podobně.